Vítám vás u 37. týdenního vysílání Bršperské televize v roce 2014 v regionálním vysílání LTV+. V pondělí 1. září byl v základní škole Vojtěcha Martínka zahájen nový školní rok. Tak jako každý rok i dnes vám představíme prvňáčky. S kamerou jsme navštívili obě první třídy. Fotbalisté SK Brušperk v prvním domácím utkání porazili TJ Dobratice 4-1 a hned na to také zvítězili v Bystřici. Ale nejdříve se podíváme, jak pokračuje výstavba krytého bazénu v Brušperku. Začínají se montovat nosné konstrukce. Po 9 letech přesáhl počet žáků základní školy Vojtěcha Martínka 400 a tak nemohla kapacita divadelního sálu se svými 300 sedadly při slavnostním zahájení školního roku 2014-2015 pojmout všechny. Po zahájení jsme navštívili obě první třídy. Určitě jste postřehli to, že vedle školy je staveniště a bude se tam plavecký bazén, takže příští rok ve stejnou dobu už budeme mluvit i o tom, jak se bude chodit z výuky plavat přímo na bazén, ale dnes využít právě té příležitosti a i toho, že jsou tady rodiče hodně zastoupení, protože dnešním dnem se začíná stavět ocelová konstrukce a v tuhleto chvíli to bude zhruba týden, možná 10 dnů, kdy kolem stavby a na staveništi to bude poměrně nebezpečné. Takže všem žákům už teď dopředu tady říkám, na tamtu stranu nechoďte. Vchod, který jsme využívali a budeme zase v budoucnu využívat pro vstup do školní družiny a základní umělecké školy, bude v tomhletom provizorním čase teď uzavřen,
staveniště bude opravdu pečlivě zabezpečeno a vy budete využívat hlavní vstup do školy, tak jak jste dnes povětšinou přišli tím hlavním přes vestibul a tímto směrem se pak bude chodit jak do školní družiny, tak do základní umělecké školy. Nemusíte mít strach, my tady budeme mít někoho ze zaměstnanců školy, který během těch 10 zhruba dnů vám pomůže s navigací a případně pokud budete i nový a budete tu družinu hledat nebo tu zušku, tak vás tam směruji. Pojďme. Holendová Klára, Muskalová Vanessa, Koskanová Eva, Nujvitová Adela, Máková Johana, Fabricová Veronika, Michalová Viola, Petrková Nela, Ševčíková Valérie, Stohelová Ellen, Rybala Natalia, Stříčková Bára, Vokulková Eliška a Volná Emília. Předtím jsem učila jinde, tak jsem tady úplně stejně jako vy. První školní den. Já se vám představím, jmenuji se Adela Adamusová a jsem vaše paní učitelka. Budeme se vídat každý den. To bude naše třída tady. Budu vás učit český jazyk, čtení, psaní tedy, matematiku, budeme se učit počítat, kteří už možná umí. Je pro vás i pro vaše rodiče. Ten budete mít, to se ten si už dneska odnesete domů. Ano? Tak. Takže já tady zavolám ke mně Filipa Běhuna, který po škole. Tak. Tady máš takový uvítací. Tady máš děti. Prosím, abyš se posadil. To máš na kalátko. A já už hledám. Lukáška konečného. Lukášku, těší mě, že mě poznávám a vítám tě první. A to máš na památku. Podívej se, jestli jsem to napsala bez chyby. Romanek Milota. Romanku, těší mě, že tě poznávám a vítám tě v první. A. Vojtišek Mitrenka. Vojtiku, těší mě taky. A vítám tě v první. A. Tobiáši. Seď. Těší mě a vítám tě, Dominičku. Jsem ráda, že i takhle ze sádrou to zvládnu. Mati se, Ševčík. Přišel, hurá, mami se těší mě a vítám. Dráží, Kubiček, maminčka, vítám, Kubičko, těší mě, hoď mi těší a vítám tě první. A, Tomáška, Tomátku, Kolárenka, tady, těší mě a vítám tě první. Máme tady dvě ruky, takže nejdříve máme ruku jelenovou.
Těšině a vítám. Nový školní rok začal taky v Brušperské základní umělecké škole Jožky Matěje. Po jednoročním působení v krajském přeboru se fotbalisté SK Brušperk vrátili do první A třídy skupiny B. Sezónu začali s přebudovaným kádrem fotbalistů a ke změně došlo i na postu trenéra. A to už bylo opravdu všechno. Přeji vám příjemný den a celý týden. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.